Přestože je Bible jednotnou knihou, existují mezi Starým a Novým zákonem rozdíly. V mnoha ohledech se vzájemně doplňují. Starý zákon je základem, Nový zákon na tomto základu staví další boží zjevení. Starý zákon stanovuje zásady, které jsou považovány za ilustraci novozákonních pravd. Starý zákon obsahuje mnoho proroctví, která se v Novém zákoně naplňují, a též poskytuje dějiny národa. Nový zákon se zaměřuje na osobu, a to osobu Ježíše Krista. Starý zákon ukazuje boží hněv proti hříchu a se záblesky jeho milosti. Nový zákon ukazuje zase boží milost vůči hříšníkům se záblesky jeho hněvu. Starý zákon předpovídá Mesiáše a Nový zákon zjevuje, kdo je Mesiáš. Starý zákon zaznamenává vydání božího zákona a Nový zákon ukazuje, jak Ježíš Mesiáš tento zákon naplnil. Ve Starém zákoně Bůh jedná především se svým vyvoleným lidem, Židy. V Novém zákoně Bůh jedná především se svou církví. Fyzická požehnání zaslíbená ve Staré smlouvě, a tedy Starém zákoně, ustupují duchovním požehnáním v Novém zákoně, v Nové smlouvě. Starozákonní proroctví vztahující se ke Kristovu příchodu, ačkoliv jsou neuvěřitelně podrobné, obsahují jistou dávku nejasností, které jsou v Novém zákoně objasněny. Například prorok Izajáš hovořil o Mesiášově smrti a o zřízení Mesiášova království, aniž by naznačil chronologii těchto dvou událostí. Bez náznaku, že utrpení a budování království mohou být odděleny tisíciletími. V Novém zákoně je jasné, že Mesiáš bude mít dva příchody. Při prvním bude trpět a zemře, pak vstane z mrtvých a při druhém založí své království. Protože boží zjevení v písmu je postupné, Nový zákon vyzdvihuje principy, které byly představeny ve Starém zákoně. Kniha Židům popisuje, jak je Ježíš pravým veleknězem a jak jeho jediná oběť nahrazuje všechny předchozí oběti, které byly pouhými předobrazy. Velikonoční beránek ze Starého zákona se v Novém zákoně stává beránkem božím. Starý zákon dává zákon. Nový zákon objasňuje, že zákon měl lidem ukázat jejich potřebu spasení a nikdy neměl být pravým prostředkem spasení. Starý zákon viděl ráj ztracený pro Adama. Nový zákon ukazuje, jak je ráj znovu získán skrze druhého Adama, Krista. Starý zákon prohlašuje, že člověk byl hříchem oddělen od Boha a Nový zákon prohlašuje, že člověk může být ve svém vztahu k Bohu obnoven. Starý zákon předpověděl Mesiášův život. Evangelia zaznamenávají Ježíšův život a epištoly vykládají jeho život a to, jak máme reagovat na vše, co učil. Souhrnně řečeno, Starý zákon položil základ pro příchod Mesiáše, který se měl obětovat za hříchy světa. Nový zákon zaznamenává službu Ježíše Krista a poté se ohlíží za tím, co udělal, za tím, jak máme reagovat. Oba zákony odhalují stejného svatého, milosrdného a spravedlivého Boha, který odsuzuje hřích, ale touží hříšníky zachránit skrze smírnou oběť. V obou zákonech se nám Bůh zjevuje a ukazuje nám, jak k němu máme skrze víru přijít.